Hotovo, právě natáčíme. Takže to je další nový let's play na CS. Counter-Strike na zombie, Chronic 1. Mám tu své kámoše, Ghosta, Crazy Minera, který právě teďka nehraje. Zdravím. Přijde se k nám. Čus. O, ty jsi to léčil, kde jsi to léčil? Léčil jsem to, lebovalo ty vole. Upozorním, First má 8K. To máš ty to DC, jo, to máš ty. Dáš ho na dvě, hej, věř mi, dáš ho na dvě ty. Dej ho na DC. 4000 má. Nesmrtku. Nesmrtku bych si bej tebou dal. On když najde 4000, tak bych si ani nedával. A ne, tak víš co, on je to, kdyby si dal nesmrtku a vystřelil. Kup si bazuku a vystřel bazukou. No, anebo bazuku mu dá za nějakých 5000. Máš to, aby si zakempit, věř mi. Ou, bugli tě. Ou, pojď. Ještě. Pojď, hej, no počkej, First má... First má 2700. Jo, už nemá nic. Dobře. Bacha, ze zadu. Ty kokos! Ou, jsme já tu. Co, jsi mrtvý? Běž kempit. Kam? Třeba někam, do žluté, do červený. No a ty už jsi to, a škoda. Ou. Píči. Dobré, a dobře jsi to naval. Je naprd, já jsem mal DC. Nevadí, stále se. Mal už máš. Hodit infekt. Kolik máš SP? SP, 1. To seš dobrý, já mám 2. 7 minut, se mi neoplatí už. Fizz má DC? Nemá. Už to nebaví. Resetně skore, blbé to tam je. Na novou mapu, keď tak přijdem. Napíšeme rank, rank jsem 16. Napíšeme recent maps. Rank? Rank pastek. Já jsem rank 2. Já jsem byl taky rank 4 až i první, jo, ale teď jsem tady mrtvý dlouho nebyl. Takže jsem 16 a dneska to na tu topku musím vytáhnout. Oh, dal jsem pajmena. A jo, já dám pajmena. Oh, škoda. Tak jo, já jdu zase do žlutý. Ne, první jdu na žlutou. Napísal jsem. Prečítal si? Čekej, už to hledám v konzoli. Co jsi tam napsal? Hej, ty mám paš na CS-ko. Hej, na novou mapu, počkej. Jo. Uno momento. Oh, je tu vela. Velké holky poměrou. Dala jsem do žlutá. Já jsem žlutý! To ti to zmrazíme. Dobře, jsem já to tu. Pojď se mnou. Co musel koupit bz. Když tak, hej, když tak pojď, tak mi půjčí, kdyby tam dala zase šíru smrtku. Na, vystrel. Čeká se ji uknu, aby to mělo nějakou tu... Oh, bacha. Lama. Nee. Jak jenak. Jo, pojď. Škoda, pojď. Dám ti bazu. Sorry. Já musím jít dále, ty vole. Jo, jim úplně taky najít skoro. Ty vole! Infekt, pojď zobrať bazu. Nesmrtka. Nazdar. Pojď zobrať bazu. Já mám, svoji jsem si musel koupit. Jo. Pojď mi plíz na body. Co jsi ty? Hej. A mě nesekej. Počkej. To je fist, ne? Nic tam bylo. Někdo se premenil.
Na smrt kalama. Umřel jsem na CS. Jasná. To jsem já. Tomáš, okay. Chceš body? Kam? Jo, žlutá bedna. Hore, dole. Jde ti sem pajmen. O, bublo má to. Tomáš, hore, dole, či kde? Ukaž mu to. Já se nechám basoko na nesmrtky. Žlutá bedně, počkej, povím ti, kolko má First. First má 3000 HP, je to ghost. 3000 HP, to je poho. No dobré, pojďte. 8 si dělek. No lol. Vylečíš ma, Tomáš? Jo, 100 bodů. Mám léčení koupený. Ok, nezabijeme, já jdem při těba. Počkej, teraz. Ne, běž tam, hej, ne, počkej, běž tam a střílem. Tam běžte. Jo, a běžte tam a čekejte, já si udělám 200 B. No já jsem na to odbuglu, čekejte, hlavně nesekejte. To mě, to mě. Lol, si mě zabiju ještě na liječ. Jo. Ten, on má 800 HP, půjdu toho jumpra. Tam jdem skovat. Léčím. Léč. 240 B. No, dobré. Tak mě tam aj už kiwi. Pěkné skóre hned, ty vole. Jo no, 64. Potom jde SG. Dáš mi SG? Tu jsem, vzadu jsem, kde jsme se schovali. Jsem prvý pítel. Čekajte. Oh. Ty vole, já nevím, kde jste kdo, hej, tady. O, oh, nás to buglo, jasné. Teraz mě, prvý mě. Prvý mě, já jsem byl na body. Pojďte tu, jak střílem. A první tam dáme tady. No tam jsem. Ty jsi bol má SEGO. Kdo z vás dostal teďka SEGO? Já ne. A ty kdo jste? Já jsem to byl. Dobré. Já jsem hore, jo, teď jsem musel jít ven. Mě podaří ještě zby. Jenom to buglo! Příští kolo vám dám SEGO, nebo... Ty můj. O, oh, hnedka jsem se nabral dobré skóre, hej. Oho, oh, já dostávám jak cip. Kokos lovíček! Aj mě dali. Dajte čavo. O, oh, dobré skóre jsem se nahrabal. Nechoď do žltej. Čavo, dajte. Já jsem dal ještě AK 47. Ne, já jsem. Teď mi to trošku laguje. Já jsem vyvolený, děláte si ze mě srandu. Ne. Shit. Tak kde si chci pohnout? Ty vole, buzi nám doštčaný vidět. Tak mu pojď kryť, Tomáš. Kde seš? Dudu, žlutá bedňa, dole. Já tak čekaj, tady Nemesis dostává. Já ti zabiju Nemesis, abys neřekl. Go. O, vyrovnané. Až to bude. Ale já vám rozhodnu. Gamesite bude. Tomáš, žlutá bedňa s dolů. Ty vole. Pojď bazuku na ranu. A nevyžeraj. Pod osadu. Pojď. Tři tu jsou, pojď pa hej, dám jak jsem kempl s tím Terminátorem poprvé. To jsi dej? Nás to buglo, čekej. Pojď. Máš jí? Ne, já nemůžu vyhodit vlastně, protože jsem tam vyvolený. To jsem úplně zapomněl, hej, sorry. Madness. To jsem já. Oh. Dobrý, nechaj. Pozor! A nechaj mi jich, Tomáš. Ty vole, pajmen. Ty pojď dole. Nechaj mi to máš, ty. Tak čau. Gast, pojď mi body, plus. Jaký gast? Já čas mi gast. Výslovnost. Neučili.
Lak. Taká bazuka teďka. Ten vyvolený s kapérem. Volga, ty jsi taky čurá. Tak a čo, já jsem věděl, že jsi to ty. Vidíte ty kily, jo, jak si to dávám. Já jsem mu dal 180 záda. A to jsou kilo. Tomáš, dobré, keď si Terminátora vyvolený a ještě na posledné kolo to máš pohodě. A škoda, že to nejde do ránko, to je to naprd. Jde to do ránko právě, jde. Jo? Jde. Hej, však ale do skore to nejde. No do skore ne, ale. Tak do ránku, ano. Čemu je 405 armor, 410, 415? Jde minigun, jsem se vyrečil, nejde jako Rank 15, jsem to 15. Tomáš, hlíč, keď máš 200 bodů, ať to nemáš kam dávat. Já nemůžu, já se nemůžu nic koupit právě. Já vyvolený lol. Pojďme na Tomáša, pojďme ho zabít. To jsem já, no. Prosím tě, Timo, ty se ani neškrt, mám 2800 HP. Má nějakou tak. Kolko máš HP? 2769. Nechá se. Ne, by mi to zkusil rank. Se podívej do ranku. Kolik máš na to? Kouk je na to 15 a kouk je na posledního. No jo, ty musel ti tam akorát jsem koukal na to 15. A tak mě nedáš. Ty vole, ale ten Sonic, ty vole, ten má fajnové skore. Teďka tady není. Ale jinak, ale jo, dávaj to. Dáš to. Já už jsem mnou. Top 14. Už? Točí, dáš si sem, že jsem 14. Ne, jsem tu 15. Hovorím, že dáš ještě toto kolo. No. To ne, to ještě ne. Ještě nemám nabitu. Já jsem ti ubral. No, mám 2456. No, tak nic hodno. Kladze jsem chtěl vyjít. Bum, 1800. To čo to tak nahitovalo? Koho, tebe nebo mě? Tebe. Já nevím, 1900 stačí. Sami lubí, že ten jen ten, že ten vyvolený skáče jak zombie. Ehe, dobře. Zaletali jsme si. Se zakempíme. A ty mu mě následoval. Že? Jak? Necháš to ležet, to není pro tebe. A. Takže děkuji a rank 15. Tak já ruku.